Tak vás opět zdravím. Dneska budeme vyrábět lahůdkové játrovky. Opět to bude recept z knihy Československé masné výrobky. Vím, že už spousta lidí z vás využila 5% slevu na nákup této knihy a i na nákup dalších knih, protože samozřejmě v prezentaci, kterou mám na svém kanále, máte těch knížek daleko více než jenom tu jednu. Pro mě to je ta nejoblíbenější, protože nejobsáhlejší, ale jinak samozřejmě i ty ostatní jsou skvělý. To si nebudeme jí zalhávat. Játrovky budu vyrábět podle této knížky. Budu je vyrábět téměř doslova do písmene tak, jak to v té knížce je, abyste i vy věděli, že můžete prostě si tu játrovku nebo cokoliv jiného z tohohle vyrobit i doma, bez toho, abyste měli nějaký profesionální zařízení. Ani já ho nemám, že jo, to se nebudeme nic zalhávat, to všichni víte. Takže, co na to budeme potřebovat? Otevřu si chytrou knihu, abych vám to řekl rovnou. Já tady mám ty normy na 100 kg, to už jsem vám říkal v jiných videích. Takže, na ty játrovky budeme potřebovat játra. Já to budu dělat samozřejmě v menším množství. To znamená, jater budu dávat, no vidíte, jo, 2 kila jater. 2,60 kg budu mít vepřovýho ořezu bez kůže. Tadyhle mám 30 deka vepřového libového, je to kousek kýty, jo, VL-ko je prostě kýta s tukovým krytím do 5 mm, to mám i méně, jo, takže prostě takový kousíček libového masa. Co se týká koření, tak tadyhle mám směs už připravenou, namíchanou, aby jsem to potom nemusel všechno dělat zvlášť. Protože dělám malý množství, tak nemá cenu, aby jsme tady z té knížky citovali váhy. Tohle to prostě bude opravdu tak podle zdravého rozumu, jo? Protože ani bychom to možná nedokázali zvážit, nebo já teda určitě ne, protože na to nemám takovou tu, jak se tej váze na ty, kde se váží třeba i dopisní papír, nebo si tu malinkatou váhu nemám. Takže, co se týká koření, je tam pepř, je tam muškátový ořech, zázvor, skořice, cukr, je tam cibule smažená, jsem si osmažil, dala jsem jednu velikou, fakt hodně velkou na toto množství. A potom v receptu je ještě sušené mléko. Já místo sušeného mlíka použiju normální čerstvý, protože sušený mlíko bohužel nemám. Takže já si tady připravím tomu ještě další věci, co budu potřebovat. A ukážu vám správný postup, jak by to mělo být. Ten postup je i v té knize napsaný, takže a samozřejmě u každého toho receptu, jo, takže fakt ještě znova opakuju, doporučuji koupit www.osis.cz. Pro slevu dáte velkými písmeny moji přezdívku Ducháček a budete mít slevu 5%. No, tož si myslím, že je to lepší než nic, že jo? Tak, musím si to připravit a za chvilku jsem zpátky. Takže, začneme tím, že je potřeba si maso stužit. To znamená, tohleto vepřový výřez a tady je to libový, to stužíme. A dělá se to tak, že se to dá do horké vody. Já tady mám připravenou vodu, která má 80 stupňů. A to maso do té horké 80 stupňový vody také nahážu a nechám ho tam cirka nějakých 20 minut. Ono se zatáhne, stuží a až potom ho budu mlít. Jo? Takže tohle je první, co je potřeba si udělat. Mezitím samozřejmě se připraví játra, ty se pokrájejí a semelou. Takže nahážu si tam to maso všechno. Promíchám a nechám to tam tak 20 až 30 minut. Takže maso je stužený, pozná se to tak, že se prostě vyndá nějaký kus, nějaký třeba i větší a nařízne se. Je to teda při těch 80 stupních. Jo. A na pohled by se řeklo, že je vařený. Jo, že prostě není uprostřed syrový. Takže takhle se pozná, že už je stužený. Mám to tam 20 minut při těch 80 stupních, takže to teď budu maso vyndavat a tím pádem ho mám připravený. Mezitím tady se semele se
semelou se játra a až to bude semletý, tak všechno semletý, jak játra, tak maso, maso samozřejmě bude semlít zvlášť, tak vám to všechno zase řeknu dál, jo? Takže všechno máme semletý, začnu kutrovat játra, vedu se je tam zhruba tak na polovičku, takže játra udělám je se solí, ta sůl opět 20 gramů na kilo masa, to znamená játra, i ten bůček, nebo bůček to ten ořez s tím kouskem kýty, jo, takže 20 gramů a já to teď pěkně vymíchám na kůtru, pak druhou půlku a to samý potom budu dělat, tady jde se semletým tím stuženým masem, jo, takže jenom takhle jednoduše to vykutrujem. Jo, aby se z toho udělala prostě krásná kašička, jo. Takže já to teď nechám zapnutý, pak budu kutrovat tohle. Takže tu druhou várku na těch jater, ty játra teda budou jenom čistě se solí, jo. Jo. Takže játra mám vykutrovaný, teď budu kutrovat to stužené maso semleté a budu do toho přidávat to koření, cibuli a mléko. Protože samozřejmě to nebudu dělat všechno naraz, budu to dělat postupně, tak abych měl přibližně všude stejně, tak si to takhle nějak tady rozhrnu, jo, a budu to tam nabírat postupně. To samé s tím kořením, to taky rozsypu. Jo, mám to všechno smíchaný dohromady. No, ono se to pak ještě bude míchat zvlášť, jo, to ještě jedno, tak. No, a aspoň přibližně takhle, abych to měl rozdělený, no a teď to prostě jenom takhle vezmu, že jo. Hodím to do kůtru. A vykutruju. Jediný samozřejmě mlíko, protože nemám sušený, tak to tam budu muset tak nějak po kousku přidávat, no. Takže jdeme to. Takže tím způsobem já si to tady prostě vykutruju, dám si to do místí, kde jsem si dával játra, všechno se to dohromady smíchá a budeme o tom narážet, jo? Takže o nic nepřijdete, samozřejmě u tohohle nemá cenu, abyste na to koukali. Tak dílo je připravený, jatýrka, stužené maso, všechno krásně promícháme a budeme narážet, jo? Už se na to hrozně moc těším, ještě ochutnám, než to budu narážet, to bude pořádně zamíchaný. Myslím si, že možná, protože já rád pepřím, tak možná si to ještě tam dám toho pepře víc, uvidím, jo. Takže já to budu míchat, pak budeme narážet všichni společně. Takže jídlo máme v narážce, budeme narážet, budeme to dělat trošičku jinak, než to máme v té knize, protože samozřejmě nemáme sponkovačku, jo, máme to prostě jenom takhle, takže musíme se prostě pomoct, no. No, takže budeme to dávat do těch obalů a po kouskách to budeme převazovat jako špekáčky prostě, jo. Tak. No, chtělo by to samozřejmě menší průměr. Jak to je, tak to je, s tím prostě nic neuděláme. Ještě jsem lepoj na to, tak ať je to pořádně vidět, jo. No, jen to utáhně to pořádně, tak to je ono. Hodně utáhnu, hodně. Tak a jdeme dál. No, takovýhle bochánky, samozřejmě, když uděláte menší průměr, bude to jedině dobře.
Když kojete nahoru, tam vidíš jenom ruce, není tam vidět nic jiného, kromě rukou. Jo? Tak. No, možná to máme hotový. To je dobrý, dobrý. Nech to. No, takže tak, asi takhle prostě uděláme si ty bochánky. Já vlastně nebudu zatěžovat, my se s ním musíme poprát, protože ono samozřejmě, když se něco dělá doma, nedělá se to strojově, tak samozřejmě ne vždycky to vyjde tak, jak to má, jo, vyjít. Takže my se s tím jdeme prát, až to bude hotový, tak vám zase řeknu víc. Takže máme naražíno, jo, jsou to takový i větší, i menší, jak nám to vyšlo. Prostě v obaly na tohleto nejsou ty správní, jo. Ale samozřejmě, když někdo bude chtít, tak si koupí to, co potřebuje. Nicméně, teda ta játrovka se dovažuje v páře. Myslím si, že by nebyl problém to dát i do vody, jo? Takže kdo má možnost, může dovažovat v páře, kdo ne, tak to uvaří vlastně ve vodě. Měla by tam být teplota té vody 72 až 75 stupňů a vychází to zase u tohohle průměru, máme větší průměr, tak to určitě dělat dílek hodinku, něco malinko přes hodinu, že budete mít slabší průměr, takže se teplotu uberete, nebo teplotu dílku samozřejmě, jde o to, aby uprostřed toho, tak jako u všech výrobků, nebo téměř u všech, byla teplota aspoň 10 minut těch 70 stupňů. Jo? Takže já tady dnes mám sice teploměr, ale teď tam to, teď mi to tam trošičku vylítlo, nad 80, jo? Takže to vám ukazovat nebudu, ale nicméně samozřejmě já si tady udělám, jak potřebuju. Takže naskládám do páry tadyhle, jo, takovýhle pařáček jsem jemu přišel, jak se pěknou houslím, byl jsem za ně hrozně rád, tak ho hned využiju. Naskládáme to tam, tak jak to půjde. Zavřem, dáme teploměr, aby jsme mohli hlídat teplotu a budeme podle toho zavírat, otvírat. Prostě třeba se s ním trošičku pohrát, no. Tak, teď jsme tam na kolika, jsme to měli otevřený. No, tak ono samozřejmě jak to bylo teď otevřený, ale už to začíná zase pomalinku. Jo, ale z nahoru, takže to necháme na těch 75 stupňů a budeme to tam dělat. Tady můj průměr bude něco malinko přes hodinku, jo. Samozřejmě, až to bude hotový, honem rychle do studené vody schladit, tak jako výrobky, které jsou také teplně opracované, aby nám nestvrkly. A samozřejmě u toho budete a už jsem moc těším na ochutnávku. Tak, paštíku máme v páře uvařenou do těch 75 stupňů a budeme chladit. Znáte všichni. To bude vzorková tady ta. Tak. Je do studené vody. Tak. No. Až to vychladne, tak to bude chvilinku trvat, nebo chvilinku, hodně velkou chvilinku, a budeme ochutnávat. Tak a nastala ta chvíle, na kterou se celý odpoledne těšíme. Paštíku jsme vyndali z lednice. Nevím, jestli úplně jakoby, celý ten vnitřek jakoby vychladlej, no ale nevadí. Už se nemůžeme dočkat. Tak jeli, pusti do toho a půjde hotovo. Tak, a tak, no. A je, no, jen řezej. To je ono. Tak mi to ukáž. Je. Já už to vidím. No Eliško, ty nemůžeš řezat, ježišmarja. Uřízni to. No, nádhera. Až na teda na to uříznutí teda. No jo. Tak jo, Ali, tak si jaké se naber a můžeš to namáznout na chleba. No, jen si dej pořádnou vrstvičku, jen se neboj. Tak, Eliško,
A ochutnání to stačí takhle, jo, jenom na ochutnání. My jsme tady byli ještě týden. Je to fajn? Já jsem ji taky ještě neměl, takže musím taky ochutnat. Teda opravdu lahůdková. Lahůdková. Super, super. Jako nádhera, fakt nádhera. Nemá to chybu. Ta cibulka smažená je tam dobrá. Bezva. Tak jo, takže já doufám, že vám bude chutnat, až ji budete dělat. Jak jsem říkal už na začátku, podle té knihy, ty československé masné výrobky, můžete nadělat spoustu dobrot, můžete pohostit sebe, svý známý, můžete knihu využít i jako dárek pro někoho, kdo to třeba se tím zabývá. www.ossis.cz zadáte kód Ducháček velkými písmeny a máte tam i slevu na tu knihu. Takže mějte se moc hezky, já už se těším, až taky namažu chleba a zase u dalšího videa se budu těšit.